Slávnou vrví pro úřadu Blašku a vyvěchat Branku. Tři, dva, jedna, a kon. A je to strašně vrapku ta kára. Budu pomalu, tak to jsme zvědaví. To bude držka. Zapni si dynamo, mláká se. Vždy si moc rychlej! Malu, nehoň se! Ale znamená, když to svítí červeně, že natáčím, doufám. Tady. Jo, jo. Jasně, co? Máš jenom... Jste jako nahoře. Momentíček.
Je tam ještě víc věcí, nebo jenom tohle? Ne. Je tam jenom tohle. Jo. Je tam jenom tohle. Tak já vám zmáčknu čas, jo. Aha, byl strašně přiblížený. Tak 3, 2, 1, teď. Jednoduchou. Jednoduchou. Jo, jo, tak to já jo. Já tam nedám. Jo, hele, takže. No, oni tam ani nevejdou. Držíš a takhle drž. Jo? Já se to zkusím nějak pohledat. Už to nebylo tak špatný, kdyby se nám hledal. Teď mi chybí ta matka, jo. Já furt točil šoupětem a furt na mě chtěl spadnout. Já strkal místo plová. A tam by se vešla. Vejde, no nevejde se tam. Ten, myslím, že to je menší. Ale mohl jsem tam dát ještě plovák a šroubky, dva a šroubová. A šroubová. A křížové. Pro nechváte. Vůbec nemusíš chvátat. My počkáme. Máš tam jehlu danou? Tam ne... Jo, Deky, je to dobrý, jsou zase za náma. Jak to? Já nemohu najít tu. 1,41, ne? No. Tam je 1,34. A co se dá, jaký byl to koření, ta první otázka? To průprovodní koření. No, to jsme hádali. Celý ten jsme. No, to myslím, že je úplně perfektní. Jo? Tak. Jenom do modrých, jo? Jenom červený. To je dobrý, Aně, mimo než za to zkušám. Tak, počkej, teď dáme, teď červený musíme, dáme na kraj jenom ty malý roči zkusíme. Ty dva, jo? Jenom červený cíle. Jo, ráda. Celkem tři body. A teď ten tam byl šák lehce. Pojď. Nebudí, tři dobrý. Teď by to chtělo ještě minus dva. To tam je pětka, Niky, nedáme to mimo už, co, nestačí na tři? Ne, to je málo. Libore, ty chci bys na to. Zkus. Ježiš, těsně, škoda. Tamhle máma. Máš začátek. Jo, to je pěkný. Takže připravený, jo? Můžeme. Tak, start teď. Tak jeď. To je velká sranda. Dobře. Jede dobře, ten jede zatím nejvíc. No. To přijde, ano, už osciluje. To je ta tam. Pravá nahoru, dolů. Ty vole. Jo. Jedu teda moc po krajnici, ale... Dobrej. A to autíčko, jak je na té silnici, to máme jako objat, nebo můžeme přes něj? A ty jako když... Ty jezdíš na silnici přes auta? Tak vidíš. No, ale on jede proti spíš, nebo si ne, on jede... On parkuje. Dopředu. Jako se chce jít autíčko, to je... Tak kruháče doprava, jo.
Já nevím, jak je to tady teda teď. Já to si musíš rozmyslet. Jo, všechny, oni tam jdou všechny, no, někteří jsou trošku zapeklitější. Každý si může vybrat, na chutě každého se jdou. Já jsem to včera zkusila i přes ten výkop. A nevyšlo to. Ale je pravda, že teda po obědě lepší dělat tohleto, než loni ty prkínka teda. Přicházení, to by bylo teď horší potom. No to jo, ty prkínka. To by bylo jako oboj teď. Tady to máš pěkně v klidu, posedíš. No to je masakr. No. Tak v klidu, že na to není ani časová, jako... Ne, nikdo ho nehoní. Vole, když to pojedeš půl hodiny. To je velká sranda. A přitom to vypadá tak jednoduše. No, to vypadá. Tak... Ale víš co, až pak přijedem do kempu, já to tam dám k volnému použití. Papíru bude dost, můžou si to všichni vyzkoušet. Jsem přejel. Jseš pan gejtu? Jsem, no, ty vole, ty. Ale věříš, že pojedu určitě? Ne, ne, to já vím, že nepojedu líp, ale to... Ale víš, jako, Karel zkušený, to nemůže může být těžký, že jo, že to je jako vlastně jako... Je to úplně jednoduchý, je to v podstatě primitivní. Musíš se jenom trošku soustředit. Mějte se, ahoj. Jo, jsem v Chile, tak je to dobrý. Teď se mi zasekne ta tuška. Zasekla se ti tuška. Jo, no, to víš. Začárovu. Dobrý. Jo, je tam. Jo. Vzal to. Je dobrý. Se taky rozjel, ale pěkně. No vidíš. Ono to, ono ho to přejde. Auto netrefil, okay. Počkej, až přijde. Nestráš. Ještě se doma máš dotočit. Dobře. Dobře. Vidíš, je zakolubovaná. Nebo ještě zajištěna. Čoukám. Se nedala vůbec. Dobře, dobře. Tak jsem si říkal, oni mi budou přidávat, ubírat a... Teď nevím. No, jak se ano, člověk zasekne je... takhle, tak... Ano, bod oscilace. Je, počkej. Jsem na krajičku. Jsem... No, to máš na krajičku. Jsem no, čurz. Proč si ti klepe ruka? Mně se klepala už, když jsem začal. Všechno je cíl. Psát ten kruháč, já jsem to udělal blbě. Tak zpátky, jdi tam zpátky. Jedu, to můžu vůbec takhle. Jeď, chceš. Jo. To trošku pro dušku, ale... Dobře, jdu. A nechci tím tenkým jet. Zřejmě nechceš vítězit. Nechceš vítězit. Nechceš tenkým. No a teď ten kruháč se objíždí jak? Zkus doprava. Jako v Čechách, ne jako v Anglii. V Anglicku, já se vrátím. To je dobrý. To už je jedno. No neřeš. No ne, když se to koukáš přes zrcadlo, tak si říkáš ano, doprava. No doprava jsem vzal, no, ale když to asi nevím, já musím nasměrovat ten směr. Tam ne. Já teď jsem čoudu. Počkej. Lidě to jenom sem. Je, to je prča. Já jdu zpátky. Tak to si pak člověk říká, jak ten mozek funguje. Jak to přesně, dítě to blbost. Musíš ten mozek překesat, neposlouchat mozek. Já jsem úplně skončil. Zaparkoval. Já stojím, a to nevidím už. Stav zmaty. Mně to je dobrý tohle. Uvíš se, taky ti dojde stav zmaty. Jsem přesvědčen o tom. Hned na... Víš, tak jinak. Je to jedno. Napíšem, co kdo chce. Aha. Tak tam ne. Tam taky ne. Tam ne. Tedy... Zajímavé, jak to je všude jinam. Ne tam, kam to... Přesně. Ty jsi ještě nevěděl. Nevěděl. Jo, to je... Počkej. Zahřívá gumy, hele. Jo. Já stromeček vánoční, ale tak já vánoční stromeček. Ne, hvězdu. Tak to nejde. Hvězdu. To bude hvězda. Tam to není, tam taky to není. Taky můžu to zkusit? No asi budeš... Tam to je. Konečně. A teď už to zase není tam. Už jsem se udělal 20 metrů od startu. No tam to nespadlo. Ty krása. To člověk zjistí, jak je ten mozek divná věc. Hele. Já už se rozjel. Já to pak zkusím taky. Teď jsem taky rozjel, to ještě bylo lehčí tohle. Že to taky zkusíš, pak si to můžeš třeba v kempu, až přijedem, tak si můžeš jezdit.
Ty dokud krás. Papír dá. Já to tady musíte 1500 dcery, ona. Tak kolik? Tak se tam... 35. Proč to udělej? Tak tohle je hodně velký masakr. To je hardcore. To je něco jako to kolo, který se řídí v obráceně. Já už byl asi 70krát v Pangeitu. Kde, kam on jdeš tamhle? Ty už jsi masakrovaný. Ty jsi masakrovaný. A to nevadí, jsi to nevylepšil. Kouháš z druhé strany. Tak je to vzal. Ale dobrý, už jsi jako rozjel. Neříkejte to, nerozjel jsem se nikam. No, čau, neobtahuj. Ty kráco. Teď se rozjeme jedno. Mimo. Zasun. To se mimo. Já už nechci. Nejsem, počkej, nejsem, to musíme dát. Je, to musíme dát. Dej to, navaš na to. Na silnici to navaš hlavně. No jasně. Na silnici. Nejsem. Ne, to musíme se zase jinde musí navázat. Ale dej pokoj. Teď! No, 2.19. Ty no to není dobrý. To mohli být lepší než my, to jo. No, Siliče. Karle. Hele. To bylo tak pasovká venku, ty jo. Já jdu a nic jsem nepil, jako. No, já jdu po holko, teď. Můžu, jo? Jo. Dobrý. Překáže ho tam po mně. Tady dva ne. Můžu se vzít do ruky? Jo, určitě. Takže bych něco poznal, ale... To je zakázaný. Já mám už nějaký píst pod sračkou. Tak mám ti sundat hlavu, bys to zkusil? A kolik váží? Na gramy. Na gramy? Počkej gram. Jak je to gram? Veselika je 100 gramů? Já nevím. Veselika je 100 gramů. Tady už však sokové, kolik jsme koupili to salamu, 15 kg. Já jsem nedržel. Taky jsem si říkal salám. Koupíš salami, kde se říká šunky, co? To je, já nevím. Tak co, myslíš? Ne, já nevím. Tak se jsem říkal jdem tomu, takže to dáme něco kolem 100 gramů, tak buď pod nebo nad. Tak dáme 100. 100 gramů. Tak to je málo. To je málo. A je to tenhle ten píst. A já jsem dala taky ten tomáty, ne, tyry. Mně to vůbec nedošlo, no, tenhle to nemá ani jiný.